Tři holek chodí spod prsenky. To je hezká mora, viď? Já jsem na venkov. Ten náhrobní umělec mě štve. Noc tu neměl nějakou ženskou. Tak pojď. Pojď, pojď. A ty si klikni. To si dej do toho, do druhé ruky. Přísahej. Tady pod obrázkem svých ubohých rodičů zemřených. Jestli jsi tu nějakou měl nebo ne. Řeknu vám, že na tom nejlépe vidíte ten pokrok. A čo? Já pamatuju, že touhle dobou se vždycky ve vsi objevil drátek. Ze Slovenska. A dneska tady... Měl jsi jistý, Jaromíre, je to těsně vedle. Na funkci to nebude mít vliv. To je jako na funkci rostlináře, jo? Mařenko, vy jste v obličeji krásná. A ze všeho nejradši mám tu vaší pán. To je nádherná. Jste ale zprosták, pane doktore. Pánev, je nádoba na smažení, děvenko. To byste měla vědět. A tu druhou máte taky pěknou. Už kolik vedu výše stát? 26. A nekouří. Pepo, já se spletla, 31. To není možný. 31. Tak dávej bacha. Já ho viděl!